Zavoláme do notářství, kde právě probíhá jeden velice zajímavý rozhovor, na který nás telefonicky upozornila Fan Vavřincová. Ano, pane Hubáček, dneska se váš případ projednává. Čekáme na vás. Tak tedy, vy jste paní Kovářová Karla, rozená Vejrašková, narozená v Krčicích, okres Příbram, 12.11. No, nenač tyhle ty podrobnosti, pane notáři, tady podle fotky vidíte, že je to všecko úplně jasné. Ano, jak už jsem vám psal, jedná se o pozůstalost vašeho zesnulého strýce, pana Johna Vejraška. Chudák strejíček. Já tomu pořád nemůžu věřit, když tady v loni v létě byl na návštěvě, tak byl takovej veselý, čipernej, no, takový mladý mi připadá. Ano, 76 roků, paní, jak tady čtu. No dobře, ale jako mladík, kdybyste ho viděl, jako mladík. A jak mu chutnalo. Já vyvářela 12 knedlíků, flák svíčkový, šveskový knedlíky, štrůdl, no, jako v oposvícení. Taky jsem si musela dvakrát vyzvednout peníze z knížky. No, čekala jsem, že mi na to taky třeba nějaký ten dolárek přidá, že? Ale on ne, on, chudák drahej, pořád jenom říkal, já ti to, Karličko, všecko jednou vynáhradím. Rád věřím, že byl zdrav. Podle zprávy taky nezemřel na žádnou nemoc, ale následkem úrazu při automobilové nehodě. Chudák drahej, no to tady mohl být ještě léta. A on měl taky auto? A to zůstalo celý? Taky nemusel v jeho letech jezdit jako blázen, že jo, jenomže oni v té Americe snad ani neumějí chodit pěšky. Je pan strýc nejle, prosím, svým vozem, ale z vlastní neopatrnosti vběhl pod kola cizího auta. Řidiči byla jasně prokázána nevina. No jen jestli, pane notáři, strejíček už se nemůže bránit. Ale jestli tady byla pojistka? Bohužel pojistka nebyla, případ byl řádně vyšetřen a svědecky doložen. On nebyl pojištěný? No to je nemožný. Ten dědek se zbláznil, on není pojištěný a lítá si po ulicích, jak zbláznil. To je nezodpovědnost. Ale abychom se dostali k věci, paní Kovářová. Jak jistě víte, jste jedinou příbuznou zesnulé. Ano. On strejček měl jenom mě. V roce 1912 se s rodičema vystěhoval do Ameriky. Tam se tedy nikdy neoženil, bohužel, drahoušek. Děti taky nikdy žádný neměl, jenom mě. Podle právoplatné závěti... Jenom mě. Podle právoplatné závěti může ve státech každý jedinec odkázat svůj majetek, komu chce, bez ohledu na příbuzenské vztahy. To snad to neodkázal všecko nějakému třeba útulku pro kočky? Tam jsou v módě, prej teďko v Americe ne, kočky. Ne, nic takového se nestalo, to bych vás sem přece vůbec nezmal. No, já jsem taky jenom špásovala, nebo strejček a kočky. Ten měl jenom mě, my jsme se měli rádi jako otec s dcerou. Ale pokud jsem vyrozuměl z této zprávy, viděli jste se poprvé při jeho loňské návštěvě v Praze, a předtím jste o sobě nevěděli. No to ano, to jo, ale já jsem na něj myslela denně. Denně. A když v loni na jaře přijel, prohlásil se jako příbuzný, to já jsem ho popadla. Ne, do hotelu, vyloučeno, u mě musel bydlet. A měl se jak v bavlnce, já ho hejíčkala, já s ním na Hračana, do Vikárky, no kam si vzpomněl? Já si byla pomyslela, že tady teďko takhle budu sedět. Zmínil se vám někdy váš pan strýc o jistém panu Hubáčkovi? Hubáčkovi? No to jako má bejt? Ze závěti vyplývá, že při pražském pobytu poznal váš pan strýc jistého pana Josefa Hubáčka a pojal k němu hlubokou náklonost. Zdá se, že spolu chodili k flekům na pivo. No to jo, to k flekům strejček chodil a sám, protože já po hospodách nevysedávám, ale... V závěti odkázal váš pan strýc celý svůj majetek rovným dílem vám a zmíněnému panu Josefu Hubáčkovi. Ovšem s jistou podmínkou. Cože? Já se mám dělit s nějakým Hubáčkem? Já? Jediná právoplatná příbuzná? Tak zní ověřená závěť Johna Vejrašky. A ta podmínka je, že svolíte provrat se za pana Josefa Hubáčka a že on svolí oženit se s vámi. Když odmítnete, připadne celé jmění
panu Josefu Hubáčkovi, odmítne-li on, připadne vám. Jak prosím? Když odmítnete, celé jmění připadne panu Hubáčkovi, odmítne-li on, připadne vám. Vodu. Prosím. Dejte mi vodu nebo vomdlim. Ten dědek se zblázní. Já si mám vzít nějakého Hubáčka, kterého jsem ve svém životě neviděl. Ale Horácio, prosím, nemusíte, nikdo vás přece nemůže nutit. Jo, a on to všecko schrábne, že jo? To zrovna. Rekurs. Musí se podat rekurs, ten ožrala na něj udělal nátlak. Tak to jste na omilu, paní Kovářová. Pan Hubáček byl stejně překvapen jako vy a nemá rovněž chuť vstoupit s vámi ve stav manželský. Nemá? Ne. No tak to je vyhráno. Ať to podepíše pěkně a máme ho z krku. A on si může dál pěkně vysedávat tu fleku. Mám takový dojem, paní Kovářová, že váš pan strýc velice trpěl pocitem od osamělosti. Celá ta věc se u něho vyvinula v jakýsi komplex. Pan Hubáček je starý mládenec, jako byl. On nemá nikoho na celém světě, vy jste také osamělá. Měl vás oba rád a chtěl vám oběma nějak pomoci zbavit vás osamělosti. Jeho úmysl byl jistě velice dobrý. Prosím vás, co mi to tady vykládáte? Zpak já se cítím osamělá. Asi uvařím, asi vyperu a nikoho nepotřebuju. Hubáčka. Dobrý den. Pěkně prosím, já se hlásím. Dobrý den, pane Hubáček. Jsem rád, že jste přišel. To je prosím paní Kovářová. Na, koukám, že jste z toho celá pav, co? Pěkný filut a Honzíček, co? Můj drahý strejček byl veselá kopa. On si z vás udělal dobrý den. No tak, což o to šprýmař to on byl. Na druhé straně zase, jak si chápu, že dáma vaší, jak si, opulence, korpulence a elegance se nebude jak si vázat na cizího mužskýho, že ano? K tomu byste se přece nikdy neprochučili. To naopak, drahý pane, ale to já si myslím, že vy byste si neuvázal na krk ženskou, o který vůbec nic nevíte. A to se velice mýlíte. My jsme o vás s Honzíčkem toho napovídali. Já vím o vás vše. Jak jste ovdověla, jak jste se pěkně zařídila. Vždyť vy ani žádného mužského nepotřebujete, přece byste se nevázala na starého chlapa s podágrou, jako jsem já. Prosím vás, co byste z toho měli? To se tedy hrozně mýlíte, ale já si myslím, že když jste do této doby zůstal svobodný, takže do toho teďko teda asi nepolezete. A to se velice mýlíte. Já se můžu ženit třeba zítra odpoledne. Mě totiž až dosud žádná nechtěla. V tom to prosím je. Já se nedivím, já jsem divnej patron. Hmm? Se mnou, aby pes vydržel. A proč vy si myslíte, že já jsem se znova nevdala? No, to se divím. No, poprvé to bylo z mladický nerozvážnosti. A nebo štík toho do smrti litoval. To byl život, pane. Ten měl se mnou peklo. Galeje, hotový galeje. No, tomu se ani nedá věřit. Jo, jo. Taková pohledná, čistá, šlachovitá, spodávka, ženská, jako vy. No, to se nedejte vysmát. Já a spořádaná. Šlachovitá to jo. Já, když na někoho mrknu v krámě, v tu ránu zapomene, co měl koupit. A když se dopálím, tak to teda popadnu první, co mám po ruce a už to lítá. No, mě nepoděsíte, dámo. To já vybílím hospodu, než řeknete šec. Pepík Pruďas, tak se na mě všude doptáte. Mě nechtěla žádná ani za mladá na to štěd, Prosím vás, ale tenhle spor je úplně zbytečný, kdybyste mě laskavě nechali. No počkejte, vy se do toho laskavě nepleďte, jo. Já to mluvíte s panem notářem. Tak co se stane, to je naše. Ale vy ho nechte, ať to povídá všechno, prosím vás. Tak moment. K věci, prosím. Tak nám jde o celý život. Tak si ho opatrujte. Mě nenuťte, abych se stala znova vdovou. Snad byste si nevzala takového notorického alkoholika a neřestníka a průťase, jako jsem já. Jo, vzala.
Zana teda od hodiny, ale vy mě asi sotva. O, ne, ne, prosím, velice rád. A hned, zapište to, pane notáři, já jsem ochoten se oženit. Okamžik, prosím. To byl můj nápad, já jsem s tím přišla první, jestli se to ráčel sledovat. Prosím, to teda, to znamená, že jsem ochoten složit své šediny na její hruč. Šediny si složte kam chcete, ale počkejte, co vám s nima udělám. Jak vidím, dohoda je vzájemná, ano? Oba jste tedy rozhodnutí vzít si jeden druhého. Můžu tedy pokračovat ve čtení závěti a doufat, že mě konečně pustíte ke slovu. V době, kdy zesnulý Johnny Vejraška si písoval svou závěť, činilo jeho jmění 236 525 dolarů. 200? Ne. Drahej strajíček. Marná sláva, to byl pilnej, poctivý, pracovitý člověk. Já jsem vždycky říkal, že je to charakterní inteligent. A já mám dát 118 tisíc tomuhle. Moment, ještě jsem neskončil. Aha, teď přijdou nemovitosti, co? On měl auto. Bohužel. Od sepsání závěti do jejího vstoupení v platnost uplynulo půl roku a za tu dobu nastala podstatná změna. Ano, přibyly úroky, že? Ano, papíry, ve kterých měl Johnny Vejraška uloženy peníze, klesly a nakonec pozbyly ceny vůbec. A dolar, jak víte, klesl také. V mých očích klesá i on. Ve snaze znovu nabít mění prodělal zesnulý Johnny Vejraška i zbytek svého majetku, takže se ještě zadlužil. Prostě suma, kterou dědíte rukou společnou a nerozdílnou, činí 2,55 dolarů. A já jsem toho chlapa tady měsíc živila za daň. I já jsem tratil, dámo. Drahý příteli, stali jsme se obětí podvodník. Bohužel to je jediný majetek, který po Johnu Vejraškovi zůstal. A mám tomu rozumět tak, že snad nereflektujete na ty 2,55 dolarů? No ty si můžete klidně strčit za klobouk. Vy mě mluvíte z duše. Mě nikdy nešlo o peníze, nikdy. Mě mluvíte z duše. Poslyšte, co mi dva tady vlastně ještě pohledal? No vlastně ano, ale tohle to jste mohl vyřídit telefonem. To jste nádherně řekla, to jste krásně vyjádřila. Je vidět, že jste akurátní ženská. Co kdybychom šli teď spolu někam na kávu, že bychom si pohovořili? Já bych se vsadil, že nejste ani líná, ani nepořádná. Co vás vede? Já nepořádná. U mě by se mohlo jíst z podlahy. Ale nemusíš. No nemusíš. Podle chuti, to já jsem tedy jak... No ale vy jste to se mi zdá taky pěkně přehnal, že jo? Strašně. Já a alkoholík? Jedno pivo a dost. A na ženský? Na ženský jsem? Nikdy. Celý život jsem čekal na tu pravou. Johne Vejraško, myslím, že můžete být se svou závětí spokojen.